nepovyšuju se nad nikoho a myslím si, že by to neměl dělat nikdo. Možná k tomu povyšování. Já třeba bych se rád vyjádřil k panu Karlu Gottovi, protože to je člověk, o kterém v tom, když mluvím o takové oblasti, rád se zmíním. Karel Gott má nádherný zpěv, hlas dobře zpívá. Já třeba jsem na jinou muziku, ale prostě respektuji jako umělce. A chápu to, jak jedná, to, jak smýšlí. A líbí se mi, že na něm není vidět, i když jakoby God, Bůh, v té oblasti třeba minimálně v naší zemi nebo v Evropě, tak on se tak netváří a nechová se tak. Pan Štejdl třeba říkal, že když byli někde na vystoupení a skončilo, tak všichni běželi někam do baru a do rána se bavili a radovali se ze života a z úspěchu. A Karel Gott tam ještě půl hodiny, hodinu podepisoval různé památničky ženám nebo prostě těm, kteří ho rádi poslouchají. A věnoval se i třeba starým lidem, babičkám, kteří ho měli rádi. Takže prostě Gott jakoby neoddělil to své umění od života, to znamená od vztahu k těm lidem, kteří jej poslouchají, a on ty lidi ocenil tím, jak se chová, dělá to celý život. A v podstatě, když opravdu o tom přemýšlíte, tak jak to je, tak si uvědomíte, že to tedy není jen o tom něco umět, že to umění té určité věci, profese, ať je to třeba kuchář a malíř a něco všechno, tak je to taky o tom, jaký ten člověk